Dámy a pánové, vítejte u dnešního videjka z openingu fanoušků a dneska jsou to ty openingy fanoušků úplně poslední. Asi je to pro vás trošku šok, nevím kolik z vás by tohle čekalo, ale rád bych v tomhle videu vysvětlil, proč jsem se tak rozhodl, což nevím úplně jak půjde, protože já bych rád mluvil do toho, co budu otvírat ty star dropy, ale náhodou tam něco padne a já zapomenu, co jsem chtěl říct, jo. Tak nevím, jak to bude vypadat, ale zkusím to. Myslím, že dneska máme jenom 4 účty, pokud se nepletu, takže to bude takové menší oproti předchozím dílům. Každopádně to nebudeme zdržovat. Já vím, že ještě v shopu je star drop a v inboxu. Tak tady je na dní jedna. Ještě než se vůbec pustíme do prvního openingu, tak prosím dejte odběr, protože snažíme dát 50 000 odběratelů a každý jeden odběr opravdu moc pomůže. Děkuju. 50 coinů a hnedka mytika v prvním, ty vole. A je to Angelo. Te actually insane. Tohle je totálně crazy, protože tady pan, ještě otevřu tady ty dva, tady teďka asi nic nebude. První super rare, ok, 200 XP rublerů, shop se samozřejmě zase laguje, a v druhém jenom rarka, 25 powerů. Tady pan Masterino, nebo Master, já nevím jak se to čte, omlouvám se, tak na mě čekal s tímto openingem poměrně dlouho a měl poměrně strach odehrávat cokoliv, protože se bál, že tam bude mít legendary star drop, protože už mu hrozně dlouho nepad. A vlastně, kdyby otevřel o jeden star drop dřív, tak mu padl Angelo pravděpodobně. Dobře, takže to jsme načasovali tak akorát. Ano, ještě tady máme nějaké star dropy za nějaký Brawl Stars event. Já vůbec nevím, za co to je upřímně, jo, ale je tady další mythic. Úplně crazy, co to bude? Je to Mandy, je to Mandy. Tak tohle je insane. Tohle je insane. Myslím si, že až bude sledovat tohle video, nebo jak se koukne na profil, tak si řekne stejně jako já, že jsme to načasovali tak akorát. Jo, jakože tohle je insane. A já k tomu, proč je tohle poslední díl openingu fanoušku, se dostanu, až jak půjdeme na pas, OK. Tady teďka nic, co tady, zase jenom rérka, nebo nevím, teďka jestli předchozí star drop byla rérka, upřímně už nevím, co bylo, ale to je jedno. Teďka super rérka aspoň, 100 coinů, teďka zase rérka, 50 coinů a ještě dva zbývají, OK. První rérka, 25 powerů a poslední star drop tady v inboxu, zase rérka, OK, 20 blingů. Dámy a pánové, já jsem se rozhodl, že tohle bude poslední díl openingu fanoušku z asi dvou důvodů. Jeden z nich je ten, že prostě mě to už nebaví tak jako třeba dřív. Jeden z hlavních důvodů je asi to, že nevím, jak to úplně komentovat občas. Právě teďka tady mám něco na komentování, ale jako jenom komentovat, jaký je to star drop, jaká rarita a co v něm padlo, tak mi přijde takový nezajímavý, ale vím, že vy tu sérii máte rádi, OK. Epika teď. 100 kreditů, wow. A mě to prostě tolik nebaví už točit. Teďka, když mám 4 účty, tak to zrovna není taková katastrofa, ale když já jsem měl, myslím, sezónu zpátky, nebo dvě sezóny zpátky, asi 10 účtů dohromady a rozdělal jsem to do dvou videí, tak to jsem to točil nevím jak dlouho a to mě fakt jako nebavilo. Každopádně teď tady máme legendary, na který tady pan Masterino čekal. Tak uvidíme, co padne. Boom! Já jsem se lek. Já jsem se tak lek, nevím co má za brawlery, mohl jsem se na to podívat. Poznal jsem hnedka, že je to Leon, po asi půl vteřině mi došlo, že je to Skin, že je to Shark Leon. Ale tohle, teďka ty vole, jsem se málem jako úplně pokakal, jo, tohle mohlo být jako insane, nevím, jestli má nějaký jiný skin, ano má, ok, tak já mu dám tady, já jsem se to nemusel selectnout, možná to nevadí, každopádně má i další dva skiny na Leona, každopádně co chybí, tak je Lola, Byron a Chester, ok, k tomu se zároveň váže to, že prostě když se v těch videích, i když jich je hodně, to je jedno, když se v tom videu prostě nic nestane a nepadne nic zajímavého. Jak to mám pojmenovat? Jako další opening fanoušku. Nebo nedávno se mi stalo, že jsem pojmenoval video Neptun vám vyvěští budoucnost. A to je pomalu stejný název, jaký měl jeden z dílů openingu fanoušk, který vycházel někdy před 3-4 lety. Prostě nevím, jak mám pojmenovávat díly z této série. A tohle si ještě řeknete, že je dobré, taková blbost, jakoby proč bych měl tuto sérii ukončit, OK? Tohle je důvod, proč jsem se rozhodl těch účtů otevírat víc, aby byla větší šance, že se něco stane. Každopádně asi ten úplně hlavní důvod je, že jsem se nedávno koušel zase stát Supercell kreatorem. Mythica, nádhera. Co tady bude? Zase za něco točit? Ne, ok, gadgeta tentokrát naskvíká. Nevím, jestli jsem to někde říkal, možná na Instagramu jsem se o tom zmínil několik let zpátky, možná 2-3, nevím, že jsem se snažil stát Supercell kreatorem, ale prostě mi to nešlo, zamítli mi to pokaždé. Teďka si myslím, že to bylo věkem upřímně zpětně, takže já jsem to asi 2 měsíce zpátky, možná 3, zkoušel znova. Každopádně mi to zase zamítli. A já jsem první tak přemýšlel, proč. Protože prostě nedáváme to absolutně žádný smysl. A pak jsem přišel na asi dva důvody, proč si myslím, že mi to nepovolili. Jeden z nich je takový, že oni tam mají samozřejmě psaný nějaký podmínky a mají tam napsáno něco jako, že ta videa mají být vhodná pro celou rodinu, což já chápu, já kámo nechci tady dělat ze sebe kdo ví co. Moje videa fakt nejsou jako, že pro úplný dospěláky, důchodce, kámo, jo. Já ano, víceméně dělám content pro děti, ale jde o to, že jsem ve videích docela vulgární a to si myslím, že je jedna z věcí, co se Supercellu úplně nelíbí. A druhá věc, ta hlavní, je ta, že je samozřejmě zakázáno nějak propagovat
propagovat tradování účtu nebo něco na ten styl. A tohle tak trochu openingy fanoušku dělají. Což je takový docela na hovno, protože já se teoreticky nikdy nemůžu stát Supercell kreátorem, pokud takové série zachovám na mém kanále. Nebo konkrétně tady tuhle. Třeba bych to jednou dělal i ve Squadbusters, kdyby to bylo v podobný, jo, ale prostě je to zakázaný. Já se divím, že mi třeba ještě nesmazali nějaký díl z toho, nebo mi nedali strike, jako nedivil bych se tomu, protože třeba za private server, co jsem dělal několik let zpátky, tak jsem strikey dostal. Kdyby se ty strikey po nějaké době nerušily, tak mám jakoby po channelu už dávno. Každopádně ano, důvod proč si skončit s touto sérií je, abych měl někdy šance, ještě tady 20 star dropů na konci, ok. Je, abych měl někdy šance ještě se třeba stát Supercell kreátorem. Já nepředpokládám, že to půjde hned, že vydám video poslední openingy fanoušku a najednou to půjde, ok. Ale věřím, že když ty videa budou třeba rok, dva starý, tak už to ten Supercell nebude tak jakoby řešit a možná se to ani nevšimne a prostě mi to povolí, protože žádnou takovou sérii nemám a samozřejmě bych mohl trošku zkusit sklidnit slovník, ale to můžu udělat doslova kdykoliv, ale ty openingy fanoušků prostě jednak mě nebaví a jednak mě to omezuje v tom, abych mohl být kdy Supercell kreator a to je prostě důvod, proč je tohle poslední díl openingu fanoušků, dost možná navždy, ok, protože samozřejmě já tady ten mythic otevřu, jo, co tu bude, jo, je to pin na gase, no, tak to nemělo ani tak smysl čekat, že ono samozřejmě naposledy, když asi skončila tahle série, tak to bylo proto, protože prostě openingy fanoušků dělat nešly, protože odebrali boxy, ale pak prostě přidali star dropy do pásu a najednou to zase šlo, takže jsem se k této sérii vrátil, poprvé skončila ani nevím proč, to prostě byla ta série, najednou byla pár měsíců pauza, já jsem si řekl dobré seru na to, odteď to bude nová série a byla druhá série najednou, jo, takže jsou tři série openingu fanoušků, víc jich už asi nikdy nebude a já jsem asi oficiálně domluvil o tom, o čem jsem chtěl mluvit, takže já doufám, že jsem vám dostatečně vysvětlil, proč je tohle poslední díl openingu fanoušků, omlouvám se za to, tahle série bude navždy v našich srdcích, i v mých, i ve vašich, ale prostě další díly už z toho nebudou, protože pak bych rád jednou ten Supercell kreator byl, ať už to bude kdykoliv. Já vím, že třeba takový rok zpátky jsem to neřešil, jo, já už jsem možná i splňoval nějaké podmínky, ale já jsem vlastně ani nechtěl být, protože já jsem jakoby tak říkal, dobrý, já už vlastně Brawl Stars točit nechci, ale nakonec se to, že ho vyvinulo, takže Brawl Stars má zase hype, Brawl Stars je zase můj hlavní content a za měsíc vychází nová Supercell hra, která třeba bude mít takový úspěch, jako mělo Clash Royale nebo Brawl Stars v Prime, co můžeme vědět, uvidíme. Mě ta hra osobně baví, takže třeba se to stane. A u té hry bych pravděpodobně vydržel zase nějakou dobu, takže tam bych se třeba tím Supercell kreatorem mohl stát. Takže asi tak a teďka už jsem asi opravdu domluvil, takže už můžeme odklikat tady tohle ještě epika a jdeme na ten legendary star drop tady na konci. Co tady bude? Bam, je to star powerka na Macy. Každopádně na tomto účtu padly dva brawleři, což si myslím, že je velice fajn. A my jdeme na druhý účet. Máme tady druhý účet, který vypadá tak, že je tady zase celý brawl pass a ještě tři star dropy na konci. A Cápkovi chybí 7 brawlerů, mezi kterými je jenom Melody a pak už jenom legendy. Takže jestli padne brawler, tak to bude banger. To je docela jistý. Ok, nevím, jestli tady má zase v Trophy Roadu ty odměny. Nemá, ty si vybral sám, ok. Každopádně tady má Trophy Road, kde sice není žádný star drop, ale předpokládám, že to mám asi otevřít. Dneska mi nikdo nepsal, co mám brát jako za brawlery a tak. Možná je to z důvodu, že tady třeba dneska nebudou účty jako úplně z málo trofy. Já nevím upřímně, jo. Já se na to tolik nedívám už. Protože když mi někdo ten opening našetří, tak jsem to vzal, když to třeba nebyl dokončený pás úplně, protože těch účtů prostě bylo víc, takže už mi to nepřišlo jako takový problém. Trošku mě mrzí, že vím, že mi nedávno někdo psal, že mi příští sezónu bude šetřit opening, ale jo, příští sezónu už úplně openingy fanoušku dělat nebudu, takže užijte si tento poslední díl, byl by fakt insane, kdyby třeba padla legenda, protože to se v třetí sérii openingu fanoušku nestalo, myslím, že se to nestalo ani v druhý a stalo se to pouze v první, kde padl Crow úplně v posledním díle, takže tady, když by padl třeba ten Leon klidně, do kterého sbíráme, tak by to bylo insane, vlastně kdyby padl Leon, tak by to vypadalo jako s tím Hankem, což se mi stalo, že jo, jak jsem otvíral 100 star dropů na všech účtech, že by vlastně asi otevřel star drop a najednou by se mi dalo na výběr mezi jinýma legendama, což by bylo strašně funny. By the way, tento short má nějakých 126 000 views, což je úplně crazy a od té doby, co jsem udělal 3 shorty z tady toho velkého openingu, tak jsem začal shorty dělat pravidelně, protože jakoby ty views, co to má, tak to je úplně insane. Mám potom strašně moc nových diváků, má to fakt jako views, ne vždycky, občas tam je prostě nějaký trochu propadák, ale prostě furt všechny shorty jsou lepší než moje videa, co jsem vydával před půl rokem, jo. Nebo jako ne kvalitativně, ale myslím, co se úspěchu a views týče, že to je docela crazy actually. Takže shorty se teďka snažím dělat každý den, nevím jak to je v době, kdy vychází třeba tohle video, nevím kde bude vycházet, jak klidně začnu těmi s třemi star dropy na konce, 50 coinů, já jsem samozřejmě teďka neotvíral star dropy proto, protože jsem se soustředil na to, co mluvím a nechtěl jsem, ať mi to zase překazí třeba tady mythic star drop. Každopádně, na legendary už se to nepřeplo, tak uvidíme, co bude v tom mythic, je to skin na Jackie Konstruktor Jackie, ano správně, je to tak, ty vole, já jsem opravdu borec a tady je teďka super rérka, ok, 50 pavrů. My se přesuneme na začátek a teďka pojedeme teda od jedničky, super rérka 50 pavrů, teďka jenom rérka 50 coinů, další rérka 50 coinů, zase znova, další rérka zase 50 coinů, ne, 100 XP doublerů, jsem si zase
myslel, že jsem věštky nějak v tom jednom videu. Meteka, OK. Pena darila aspoň epic, nevím, jak týpek řeší pene. Já už je tolik neřeším, dřív jsem je měl docela rád. Každopádně třeba z něho bude mít radost. Super Rka 100 coinů, další super Rka 50 pavru, další super Rka 200 XP doubleru, já se asi půjdu zrychlit mobil, protože se mi to trošku seká. Další rérka, zase se mi to seká, nevím, čím to je. Dostal jsem si teďka zrychlil mobil. Meteka, doufám, že vy ty lagy nevidíte, jestli ho, tak se omlouvám. Tak, co tu bude? Co to je? Jesse? No jako Jesse, já se ne, skin a Jesse samozřejmě. Dol Jesse, tento skin vypadá zajímavě. Já jsem nějak úplně zapomněl, že je ve hře. Jako vím o jeho existenci, ale upřímně nevím, kde přišel. Vypadá docela creepy, kam vůbec se mi nelíbí. Borco přidal na Valentína, měl ho přidat na Halloween, podle mě spíš. OK, zajímavé, zajímavé. Epika teďka. Smutný Buster Jada. OK, zkusíme jít na něco veselějšího. Uvidíme, jestli nám padne legenda. To by bylo o dost veselější než brečící Buster. Rérka 25 pavru. Epika 100 pavru. Rérka 25 pavru. Další. Jo, aha, epika nakonec. 500 XP doublerů, to je hodně fajn. Další rérka 50 coinů, další rérka 25 pavrů, má 14 000 pavrů cápek, OK, hustě, 50 coinů, mytika, OK, pojď tady, co bude v mytice, 500 coinů, děkujeme převelice, to snad ani není veselější než ten Buster, ty vole, rérka 50 coinů, super rérka, těch tady na tom už moc nebylo, jestli vůbec tady byla super rérka, ty vole, poslední normální star drop, 100 XP doublerů, no a jdeme na legendary star drop, jediný na tomto účtě, jiný tady nepad, tak uvidíme, co tu bude, legenda, boom, 500 XP doublerů, což actually skoro, ne, OK, chyba ještě 600. Ale bylo by docela zajímavý, kdyby jsme teďka tomu týpkovi tady těmi kredity otevřeli toho Leona. Ale actually, já jsem nevěděl, že z legendary star dropu můžou padnout kredity. To je hodně zajímavý, já jsem to fakt nevěděl. Mně to nějak nedošlo, jak to padlo, ale podle mě mi nikdy kredity jako z legendary star dropu nepadly. To máš snad menší šance než legenda, ne? Jako bez prda. Napište mi, jak velkou šanci máte na to, že vám padne 500 kreditů z legendary star dropu. Protože legenda už mi párkrát padla, kredity ještě nikdy, což je jako insane. OK, máme tady třetí účet. Jak jsem mluvil něco o tom, že tady budou jenom účty, kde je více trofe, tak tady je 11 000, což není úplně málo, jako na třeba jiných účtech z této série, kde bylo třeba 2000 trofe, ale chybí tady více brawlerů, včetně spousty epic, mythic a samozřejmě legend. Koukneme zase do shopu, jestli tu jsou ty star dropy, nejsou, OK, takže můžeme na tomto účtu otvírat jenom tohle, zase tady samozřejmě celý pás, akorát teda bez začátku, začátek tady našetřený nebyl, těch pár star dropů, ale to asi nevadí, uvidíme, co padne, jestli něco padne, snad ano, rérka 25 pavru, zase se mi to trošku seká, já fakt strašně doufám, že to nevidíte. Mě potom ještě nikdy nikdo nenapsal, jestli ty lagy vidíte nebo ne, což mi přijde trošku vtipný. OK, teďka se 4 rérky po sobě, na tom to určitě zatím nepadlo docela nic. To je docela GG, kámo, 20 bilingů teďka, jo. Mytika, OK, po co bude z mytiky? Mohlo padnout tolik brawlerů, epických a mytických, a padne spray prostě, OK, ale nevadí. Teďka rérka, 25 pavrů. Epika, OK, nakonec se to přeplo, 500 XP doublerů. Mytika zase, OK, na legendary už se to nepřeplo, boom, to je Larry a Lory, takže to je asi třetí, ne. Je to skin. Dobře, tak jsem to zkusil. No, nevadí, no, tak jsem se trošku splet zase. Super RK 200 XP doublerů, RK 25 pavru, posledních pár star dropů před námi, včetně toho legendárního, RK 50 coinů, epika 100 pavru, poslední dva star dropy předtím legendary. Třeba ještě tady v tom bude legendary, co my víme. OK, tak RK to má od legendary docela daleko. Tak a teďka ten legendární, pojďme legendu. Bum, to je Lola. Skin a Lolu, pecka, jo, tak no, tak jsem se dvakrát nechal, že bejtnou na brawlera, když to byl skin, hezké, to se povedlo. Každopádně my jdeme asi na poslední účet. OK, dáme panové, nakonec je tohle teprve předposlední účet, protože jsem tak trošku zapomněl na ten poslední. Každopádně tohle účet, který už je tady tak po třetí, po čtvrté, dneska také naposled. Je tady něco v trophy roadu, co budu brát, je jedno. Pás je tady celý včetně Brawl Pass Plus. Akorát už tady nechal jenom kredity a star dropy. A to nevím, proč kredity mám určovat já, jakoby co si vybere, ale dobře. Sbírá do Leona každopádně, takže toho unlockne. A nebo to z nějakého, jo, protože nemá baze, ale má skiny, tak může si to svepnout na baze, což je ale asi blbost. A nebo mu to můžu svepnout na Lily, protože já to teďka točím, když už Lily vyšla. Já mám štěstí, já mám dneska volno ve škole, takže mi to hezky vyšlo a ještě natočím asi další video, nebo možná dvě. Mám na to hodinu a půl a ještě musím dotočit ty openingy fanoušku. Já doufám, že když bych vzal teďka Lily, tak pak tam mám zase toho Leona. Myslím si, že by to tak mělo být, když ne, tak to bude trošku fail, ale já to udělám, OK? Já to udělám. Ko budu brát také prý jedno, takže to zkusím takhle, aspoň uvidím, jak to funguje. První star drop na tomto účtu je pouze rare, 50 coinů, teďka 200 coinů. Další star drop je zase rare a zase 50 coinů, 150 pavrů, 400 kreditů, už se blížíme k té Lily, za chvilku jí máme, to nebude trvat úplně dlouho. 200 coinů, 925 kreditů, 300 kreditů zbývá necelých, 296, teďka super rareka, padne k tomu dalších 30. Můžeme ji teďka koupit, takže to udělám, ne, to nebudu dělat. Já jsem ještě zapomněl úplně, já mám vlastně tady koupit
ostré game, ale myslím, že říká, ať to nechám na konec, takže to nechám na konec, ale baze asi vezmu už teď, kdyby měl náhodou třeba padnout. Takže baz, to je první brawler na tomto účtě. Ještě tady v Golden Week jsou star dropy. První je Epic Mythica dokonce, gadgeta na Griffa, OK. V druhém je Epica tentokrát. To jsem si myslel, že bude i v tom předchozím, ale nakonec se to přeplo na tu Mythiku. Teďka třetí, který je super rare, to je žádná rarka zatím z těchto. Spray na Lolu, pěkný docela. A ještě poslední tady v těchto odměnách, ten už rare bude, 100 XP Rubbleru, OK. Dobře, takže my se vrneme do Trophy Roadu a pojedeme nějak postupně. 100 kreditů, 100 kreditů. Dobře, tak já už vezmu tu Lily. A ano, je tady legenda. A měla by být podle mě za stejnou cenu. Ano, výborně. Přesně takhle jsem doufal, že to udělal. Ale kdybych nechal toho Leona, tak tu Lily už se pak podle mě nesve. Nebo možná vlastně jo, možná bych si mohl svepnout. To je jedno, prostě jsem to udělal takhle. Každopádně po tomto openingu bude mít oba dva, takže to si myslím, že je super. Super rarka, 100 coinů. Epika, OK. Pin na Stewa, 100 kreditů dalších. Já jsem tam vynechal nějaký star drop, OK. Tady tohle je jenom rarka, 25 pavrů. A ten, který jsem vynechal, tak v něm bude epika dokonce, OK. 200 coinů, ale tady bude zase rarka. Ještě stále naděje, že ta legenda třeba padne. Bylo by to fakt super, protože v této třetí série fakt nepadla žádná, ani v druhé. Naposledy v openingích fanoušků legenda padla někde, myslím, v prosinci 2020, což co si bude, může docela doba legendary. No pojďme, teď jsem to přivolal, teďka tady bude ten Crow třeba, ne, oh, okay. Star power na Barleyho, to má od Crowa docela daleko. OK, když jedu postupně, tak teď vezmu tohle, anebo že bych vzal Bibinku, moji milovanou, ne, vezmu 1000 kreditů. Počkej, co? Ty tu můžeš vzít i super rarky, nebo jako nižší rarity, to jsem vůbec nevěděl. Já myslím, že to jsou i jenom epiky, tak to je dosáhnout ten nejvíc L trade, co tady můžeš udělat. Proč by si vzal super rarku v hodnotě nějakých 430 kreditů, když můžeš vzít prostě 1000 kreditů a máš za to ty super rarky pomalu dvě, nebo ne pomalu, máš dvě, skoro tři, jako by to je úplně insane. U toho epiku to ještě chápu, tam je to rozdíl jenom 75 kreditů, což není tak moc, jo, ale prostě u super rarky mi to přijde jako blbost. Každopádně je to zajímavý, že tam taková možnost, já nemyslím si, že je to špatně, jenom nevím, který dement by to takhle využil. Napište mi schválně do komentářů, jestli třeba mezi tyto dementy patříte i vy. Jako já bych fakt chtěl vidět normálně žijícího, existujícího člověka, který si vezme třeba penny z tady toho 30. týru, nebo 25. OK. Prostě proč by to někdo dělal, nevím, nechápu totálně. Super rarka, 200 XP Rubblerů, další rarka, 50 coinů, 100 kreditů a další 100 kreditů. A to je teda Leon do sbírky tady, takže teoreticky jsme dostali legendu v dnešním videu, jo. To, jako, to je nádherné, ale to se bohužel úplně takto nepočítá. Teďka epika, já už jsem chtěl říct, že tady už si tu Bibi vezmu, ale ona tady není, takže vezmu Piper třeba. Super rarka, 100 coinů, další super rarka, 50 pavrů, další super rarka, 50 pavrů, epika tentokrát, 100 pavrů, OK. Super rarka, 100 coinů, kredity, já už vezmu všechny ty kredity, tady už za to nic nevezmu, nezískám, tak. Tady poslední star drop, rarka a teďka ještě těch 13 na konci a legendary, no. Teďka, hele, můžeme spolu jít třeba do menu, jo, protože tohle je cápek, kterého je tento účet, ale já si jdu otevírat dále, jo. Rare, 50 coinů, další rarka, 100 XP Rubblerů, další rarka, 50 coinů, mythika teďka, 500 coinů, bomba, rarka, 100 XP Rubblerů, další rarka, 25 pavrů, další rarka, super, 25 pavrů zas a znova, mythika teďka, pojď něco roztočnic, OK, pin na poka, úžasné, děkujeme převelice, 50 coinů, epika aspoň, spray na Fanga, super rarka, 100 coinů, další super rarka, 50 pavrů, další super rarka, 100 coinů a legendary star drop, boom, Hog Rider Carl, OK, to není úplně bad, ale legenda by byla lepší, že jo, co si budem. Já bych mám zapomněl na ty monster egy, takže jdeme na to, jo. První za 79 gemů. Já jsem viděl na TikToku nějakou taktiku, jak jako z toho třeba, že jako podle toho, jak vy s tím třepete, tak podle toho dostanete raritu, ale mně to přijde jako sračka. Nemyslím si, že je to pravda, ale dost lidí tam psalo, že je to real. Každopádně epika. Zůstane, OK, mythika. Počkej, já to nějak dám na tu legendu, ne vole, pojď, prosím, legendu. Já chci legendu. To si děláš prdel. Já vůbec nevím, co jsem udělal, jo. Já jsem použil teďka nějakou tu TikTok taktiku, já si to nepamatuju na spamě, takže jsem to ani udělat nemohl. Já jsem se jenom fakt snažil, tam ta legenda je a ono se to nějak povedlo. Mám pocit, že takhle z toho může padnout třeba skin na baze a nevím, jaký jiný věci tam ještě jsou. Každopádně je to jo, skin na Broka to je, který? Pink, protože jich je tady asi 5 těch variací, že jo. OK, hezky. A player ikonka dokonce, ty vole, to chci taky. No to bude opening jako prase, actually. Jestli vydáte ty lajky u toho videa z Godzilla, já nevím, jestli bych se měl tak připomíná, protože to video má docela low views. Ale jo, vy to asi dáte, já s tím už tak nějak počítám, jo. Takže když na tom videu dáte nějaký like, jo, který jsem si řekl, tak otevřu všechny monster egy, co jsou v shopu. Moc se mi do toho chce, ano. Tak, počkej, já zase z toho zkusím nějak udělat legendu. Já vůbec nevím, co dělám. Epika, OK. Ty vole, takováhle profilovka. Jakože vlastně Brawl Stars logo, to je hustý. Kámo, já normálně, já jsem si říkal, kámo, to mi je tak strašně zahodno, tam je stejně padnou pomalu jenom mutace. Ale ono bez prdele, tam ty odměny jsou dobrý. Třeba tady tahle player ikonka je jako dobrá, nebo i ty skiny
na Broka nejsou špatný, zrovna ten růžový je podle mě dobrý. Já ty mutace asi komentovat nebudu. Rérka teďka jenom, OK. A tak můžeme aspoň vědět, na koho to bude. Mutace na Broka, na kterého padl už je skin, OK. OK, to všechno. Další monster egg je tady. Tak pojďme, že bychom zase začali legendou, ne, začneme rérkou. No to má od legendy taky docela daleko. Mutace na Poka, super rérka, aspoň, OK, stop blingu, OK, to je asi poprvé, co nepadla mutace. A teďka zase, jako my myslím z těch nižších raret. 100 coinů, OK, začíná to být docela na hovno. Teďka mutace na B, OK, super rérka, 200 coinů. Jdeme koupit další to a ten opening, jestli to dáte, jakože si myslím upřímně, že jo. Tak bude stát za to, to bude docela velký. Super rérka, OK, zase super rérka jenom. Já už jsem doufal, že se to přepne zase na něco trošku víc. Na Colta, teďka jenom rérka, bude to mutace na Boa. Rérka, 50 pavru, další rérka, 100 coinů, další rérka, mutace na Baze, další rérka, 50 pavru. Hej, ale já třebu fakt nějak stejně a teďka mi to tady dává rérke. Čím já teďka začnu třepat nějak jinak. Jo, a tohle teďka bude poslední, co otevřem a bude jich 12, protože navíc už nemá gemy. Já zkusím zase třepat tak nějak úplně random a koukej, ano, je tu super rérka, ty vole. Co se děje? Jako, já fakt jako nevím, jak ty taktiky fungují, ale jestli to je real, tak já bych si vzal všechny ty legendy, že jo, až to budu otvírat na hlavním účtě, když se to naučím naspamět, jakože se mi to moc učit nechce. OK, mutace na Prima, rérka, já zkusím udělat, jak jsem to udělal s tou super rérkou nějak, OK, no hej, jestli to funguje, tak je to jako insane. Epika, no počkej, vole, co mám udělat, mytika, pojď na legendu, chci legendu, boom, boom, ne, aha, OK, zůstává to na mytice, a to i tak může být dobrý, jo, tohle je skin na Baze, OK, to je super, tohle ani nebudu číst, protože byste se mi zase smáli, nebo zase mě se asi nikdy nikdo nesmál nějak moc, jenom Kubo, ale tak já to radši číst nebudu. 100 coinů, OK, super rérka, 100 blingu, další rérka, zase nějaká mutace, mutace na Leona, OK, OK, teďka rérka zase, bude to mutace na Tyka, OK, super rérka, 200 coinů, rérka, mutace na Karla, a to už je teda všechno, protože se mi to krásně laglo, což je znamení toho, že už to skončilo. OK, dáme pánové, a my teda teďka se vrhneme na poslední účet v historii openingu fanoušku. Jinak samozřejmě můžete joinout tady klub Triton, kde jsem tady i já, Stryharder účtu, a nebo můžete joinout tady hlavní klub Neptun, kde jsem zase z hlavního účtu a zase se najdu, tady jsem, vidíte, je to krásné. Jsme tady na posledním účtu, tudíž taky poslední šance na to, aby třeba padla legenda. Cápek sbírá do Chestra, nevím, jestli bych chtěl spíš Lily, nebo Chestra. Chester je jako legenda, jo, ale co já vím, jo, on má kredity vybraný, dobrý, tak to nehrozí, že bych já do toho vybral, ale asi mám vybrat teda trofeu, tak vezmu 300 coinů, 50 kreditů a 50, teda 80 pavru. On chtěl nějak odehrát i 30 000 do toho Legendary Star Dropu, akorát vidím, že zůstal na trofy stejně a od včerejška mi neodepsal, jo, tak asi se mu těch 30 000 moc nepovedlo, asi se k tomu ani nedostal. Doufám, že žije. A my můžeme otevřít tady tohle. V prvním Star Dropu je jenom rérka, 25 pavru, v druhém je epika, 100 pavru, OK. Mohlo by se to zase zvýšit o dvě rarity a být tu Legendary, ale to se nestane, tady rérka zase. A v posledním Star Dropu je tady zase epika, OK, 200 coinů. A teďka můžeme jít už na pás, takže může padnout Chester nebo Lily, tak uvidíme, jestli se to stane, OK, mytika. Legendary, OK, tak to bylo hodně rychlý, jestli padne Chester. Chester je jediná naděje, aby v této sérii ještě mohla padnout kdy legenda. Je to poslední díl vůbec. Pojďme na to, Chester, boom, 500 kreditů, OK. Něco to tomu Chesterovi dalo, ale Chester to úplně není, ale nevadí. I když padne Lily, budu happy, ale rád bych, aby jeden z nich padl, bylo by to super. Nějaké takové uzavření této série, ukončení této série. Super rérka 50 pavru, teďka jenom rérka 50 coinů, super rérka 30 kreditů. Ještě bychom to toho Chestera získali jen tak, i když už tu ty kredity ani nemá, to by bylo docela fané. 50 coinů, dalších 50 coinů, super rérka, takže aspoň 100 coinů, super, tak to máme dvě rérky dohromady. Epika teďka, spray na pene, další rérka 50 coinů, super rérka 50 pavru, další rérka 100 experablerů, další rérka 50 coinů, epika tentokrát 100 kreditů, tyho ty kredity padají strašně moc, to je insane, zase epika, zase kredity, ne, OK, pen na mistra Pího, zase rérka 100 experablerů, rérka 25 pavru, rérka 50 coinů, už snad padlo všechno, super rérka, spray na Janet, 100 experablerů, mytika, OK, pojď, Lily, boom, OK, 200 pavru, bomba, a rérka 100 experablerů, a teďka 15 tady na konce, pojďme na to, chci tady tu legendu vidět, nebo mytiku, chci Lily nebo Chestra, Lily nebo Chester, Lily nebo Chester, Lily nebo Chester, pojďme, nechci tady být trapný rérky, ty jako zajímají rérky doslova. No ale ty rérky zatím padají, počkej, já jsem se lák, to bude skin na Macy nějaký, jo, tech Macy, to už může padat ze Cyber Brawl, počkej, Cyber Brawl, Cyber Brawl season má být ta příští až na, tak jsem z toho takový confused, aha, ona tech Macy je zatím jediný skin ze Cyber Brawl ve hře a teďka bude Cyber Brawl season, nebo jako ne teďka, ale v červnu, hustý, to jsem nevěděl, OK, super rérka, zrovna se Cápek na
napojil. Já nevím, jo. To... Ok, už mi dokonce je odpověděl, tak to je super. Tak 6 star dropů posledních a legendary na konce. Epika 200 coinů, další epika hnedka 200 coinů. Další epika, 3 epiky po sobě. Spray na prima, mytika, pojď Lily, bum. 200 kreditů, to je insane, jak moc padají ty kredity. Poslední normální star drop. No a teďka jdeme na ten legendary star drop. Poslední legendary star drop v historii této série. To ze mě musí dělat srandu a my se teďka nepodíváme, co padlo. Ono mě to nenechá, já teďka nevím, co padlo, já se to nedozvím. Kdyby padl teďka brawler, kdyby zjistil, že padl brawler, tak by to bylo insane. Ale já prostě nevím, co padlo, protože se tu napojil zrovna, když jsem měl otevřený legendary star drop. GG. Já se asi přepnu na jiný účet. Ok, já se vám moc děkuji, že se dnešní videjko z posledního dílu openingu fanoušku dokoukali do konce. Pokud se vám líbilo, tak to určitě mrskněte like a odběr. Snažíme se dát 50 000 odběratelů. Aby viděl, že jste tento díl dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag rypec. Pomůžete těm algoritmům. Mu tohle video se díky toho dostane trošičku dál. Doufám, že jste si tento poslední díl užili. Každopádně další díl z této série už nikdy nebude. Na tuto série všichni budeme vzpomínat v dobrém. Mějte se krásně a u nějakého dalšího videjka z jiné série než jsou openingy fanoušků. Ahoj!